Vítejte u cynické svině. Dneska tady budeme mlít hrozný hovadiny, protože tady vždycky máme hrozný hovadiny. Teda občas víc, občas míň, prostě mlít hovadiny je tak nějak můj smysl života, že... HEC my life. A začneme u vědy. Ve věku 101 let zemřela lidská kalkočka Katherine Johnson. Žena, jejíž výpočty podpořily americké dojívání vesmíru a to včetně přistání na měsíci. Johnson pracovala v amerických vesmírných programech 35 let a za to dobu pomáhala dostat do vesmíru všechny možné koráby. Od prvních pilotovaných krůčků v podobě programu Mercury až po raketoplány. Se muselo být vážně fascinující vidět, jak se americký vesmírný program dostal od věci, která vypadá jako nějaká bizarní erotická pomůcka, až k věci, která vypadá jako kdyby letadlo jedlo u McDonald's. Každopádně, zbohem, paní vědkyně. A abych parafrázoval své oblíbené vesmírné dílo, tak sbohem a díky za všechny čísla. A další, kdo nám nedávno padl na krovky, byl amatérský konstruktor a pilot raket Mike Hughes, který zahynul při svém třetím letu. Bylo mu 64. Tenhle člověk prožil fascinující kariéru, která začala u kaskaderského skákání z limuzínu až po mnohem větší skákání s raketami. Hughes je uváděn jako jeden z komunity těch divných lidí, kteří věří, že je země placatá a svými lety chtěl dokázat, že tomu tak vážně je. Tady by se dalo říct, že jediné, co dokázal, bylo fungování gravitace a pokud se ve výsledku ukázalo, že je něco placaté, tak je to právě chudák Mike Hughes. Ale pozor, Tenhle příběh má možná nečekaný zvrat. Hughes se začal zajímat o placatou zemi až v době, kdy scháněl peníze na konstruování svých raket. A jsou to jisté poměrně přesvědčivé indicie, že o celé placaté zemi vůbec přesvědčen nebyl a že chtěl z tzv. flat earth těnu akorát vytáhnout peníze. Což by Majka stavilo do pozice hrdiny, protože narušilo financování této trhlé komunity a ještě se díky tomu dostal do všech světových novin. Když to vezmu kolem a kolem, tak Flat Earth komunita v podstatě Hughesovi zaplatila spektakulární odchod na věčnost a to už má styl. A ve fundální tematice budeme bohužel ještě pokračovat. Ve věku 78 let zemřel vynálezce LEGO figurek Jens Nygaard Knudsen. Byl to právě jeho výtvor, který dal stavebnici LEGO život a unikátní atmosféru. Bez těchto figurek by LEGO výtvory vypadaly pustě a prázdně, jako polární krajina. Nebo jako místo, kde se koná sraz starého plnoletých fanoušků. Trošku morbidní je, že Lego figurky jsou konstruovány tak, že kdyby existovaly v životní velikosti, tak by mohli držet rakev. Holc Knutsen no, očividně myslel na budoucnost. Jinak tenhle gentleman vymyslel tyhle figurky už v 70. letech a od té doby vznikly varianty nejrůznějších podob. A dokonce pronikly i do filmu. Další, kdo nás opustil, byl ve věku 74 let počítačový vědec Larry Tesler, který se zasloužil o to, že je na dnešních počítačích funkce výmout, kopírovat, vložit, tedy Ctrl X, Ctrl C a Ctrl V. Zejména středoškoláci by měli složit tomu muži hold, protože bez jeho nápadu by museli svoje školní referáty přepisovat z Wikipedie ručně. A my si tu na něj zaspomínáme takovým malým happeningem. Zajed na stánku Wikipedie písmena F, označte, zajděte kontrol C, vraťte se sem, zajděte do komentářů, dejte kontrol V a odešlete. Tak to se za mě zdává hod práci člověku, díky kterému většina z nás prolezla přes základku i střední. A aby vám nepřipadalo, že se tu bavíme jen o lidech, kteří nedávno zemřeli, tak se řekneme něco o někom, kdo Zemřel před 70 lety. Právě tolik času totiž uplynulo od smrti kněze Josefa Toufara, kterého umočila STB ku takzvanému číhočskému zázraku. E, pokud vám tady tohoto slovní spojení nic neříká, tak se jedná o událost z roku 1949, kdy se měl 11. prosince přímší v číhočském kostele začít sám od sebe hýbat kříž na otáři. Takhle to aspoň popsali věřící. Sám farář Toufar byl v ten moment čelem k ním, takže si toho nevšiml. No, tomu já říkám zápal pro práci ačkoliv spojovat katolickou církev a zápal ale i tak se na něj pak došla tajná policie na Toufara. Komunisté to totiž označili za klerikální provokaci a Toufar musel čelit brutálnímu výslechu, kdy se z něj komunisté snažili vymátit přiznání, že celou věc vymyslel a sfalšoval on sám. Nepřiznal se, nepodepsal tak po měsící trýznění nakonec zemřel. Do dneška jsem jen tak mimochodem úplně nepochopil, co tak ty komunisty iritovalo na hýbajícím se kříži. Hele, co je ti dokázali pohnout s bandou vidláků až k Berlínu a taky se to nepovažuje za zázrak. Hele, Někteří lidé říkají, že pád socialismu byla chyba. Já, když tak čtu o těch prasárnách, které komunisti dělali, tak si říkám, že pád socialismu chyba nebyla. Chyba byla, že na ten pád neprovázely i pády jiné, a sice pády komunistů z oken stalo městské radnice. Jistě kam tím mířím. A nyní slovenské okénko. <laughs> Okénko, vzhledem k té předchozí zprávě, No, v době, kdy sledujete toto video, je už nejspíš jasno v tom, jak dopadly slovenské volby. A pokud bratři a sestry Slováci na místo našeho kanálu, protože mu na místo celého YouTube nevidíte nechybovou hlášku s motivem vyčítavého obličeje Roberta Fica, tak snad není prozatím nejhůř. Pro zatím. Nicméně my natáčíme ve čtvrtek a tak by jediná možnost, jak zjistit výsledek slovenských voleb, znamenala výlet do šťavnických vrchů, kde bychom se zeptali místních sitnických rytířů, jestli už teda je nejhůř nebo ne. Ačkoliv pokud jsou na tom podobně jako ti naši blaničtí rytíři, tak je otázku, jestli tohle vůbec dokážou určit k tomu, co už obě naše země postihlo. No ale to je na jinou debatu. <coughs> Protože výsledky můžeme jen odhadovat, rozhodli jsme se aspoň stáhnout po zajímavé zprávě, která se slovenských voleb týká. Vy už každopádně výsledek víte, takže se o něj můžete pokud stále můžete, podělit v komentářích a případně napsat i, co si o tom myslíte. Ale k naší věci. Americká společnost Google zablokovala asi 30 předvolebních reklam slovenské strany Smer sociálná demokracia. Plus teda ještě dvě jejich videa na YouTube. Prý totiž podněcovali k násilí. Jestli ano, to je asi na jinou debatu, nicméně při pohledu na ně dokážu s určitostí při nejmenším říct, že některé z nich podněcovaly debilitu. V jednom ze zmíněných zablokovaných videí směr SD utočí na ex-prezidenta Andreje Kisku a tvrdí, že by Kiska v volbách prosadil přijetí tisíců migrantů. Tady je vidět, že by měl Fico toho, kdo jim vymýšlí kampaň vyrazit, protože tohle je jasná ukázka diletantství. Nebo záměrná sabotáž, co pak migranti ještě dneska někoho zajímají, že ani o na tady tohletou kartou nehraje. Hele, já bych to změnil, já bych to změnil, OK? Andrej Kiska prosadí přijetí tisíců migrantů, nakažených koronavirem! Je to asi stejná píčovina, ale zaujalo by to ještě víc voličů. Mimochodem, pamatujete si na náš elaborát o slovenském kontroverzním podnikateli Marianu Kočnerovi? Říkali jsme si, jestli už ho konečner. Říkali jsme si, jestli už ho konečně někdo klapne přes prsty. A ono snad opravdu jo. Večtete jako spolu s bývalým ředitelem televize Markýza Pavlem Ruskem odsoudili k 19-letému trestu odnětí svobody. Prozatím nepravomocně, pravděpodobně se odvolají, ale je to zásadní posun. Že by se už konečně na Tatou začalo blízkat na lepší časy? Afghánistán. Kdyby byla Ázie člověk a ten člověk byl alkoholik, tak Afganistán by byl játe. Protože v této oblasti se pořád musí řešit nějaký bordel a život je tam fakt tvrdý. Dnes budeme mluvit právě o této části světa, protože se tu snad schyluje ke konci vojenského konfliktu, který se táhne už od roku 2001. Militantní hnutí Taliban totiž ohlásilo, že chce se Spojenými státy uzavřít mírovou smlouvu, k jejímuž podpisu došlo včera, to je z 29. února. Teraz aspoň doufám. Točíme to v předstihu, tak snad se to nějak neskomplikovalo. No. Nutno konstatovat, že to nemusí znamenat konec, konec, protože jsou tu kromě Talibanu i další militantní skupiny a navíc. A navíc jakási další smlouva o ukončení bojů měla v roce 1973 ukončit válku ve Větnamu a všichni víme, jak to dopadlo. I když teda nutno dodat, součástí pařížských dohod bylo i prohlášení, že Spojené státy opustí Jižní Větnam, zatímco Severovětnamci můžou zůstat. Takže tohle byla v podstatě formální kapitulace Spojených států. To máte jako kdybyste vyřešili sousedskou hádku tak, že vám váš soused může rozbít hubu a ještě se vyspat s vaší manželkou a dcerou. Vy tomu možná budete říkat mírová dohoda, ale ve skutečnosti je to kapitulace takových rozměrů, že by vedle vás i Francie vypadala jako Japonsko. Nicméně v případě Afganistánu se snad uzavře racionálnější smlouva, tím spíš, že v této <hým> válce mají spojené státy o dost lepší pozici. Jeden skotský herec by nejspíš i řekl, že mají vojenský high ground. Nutno konstatovat, že nebýt spojenců, tak by to pro USA bylo další fiasko jako ve Větnamu. Na to se taky nesmí zapomínat, že Amerika do Afganistánu vtrhla společně s Velkou Británií, Kanadou, Austrálií a Německem, a to za podpory Afgánské severní aliance, což byla islámská opoziční síla proti Talibanu. A jelikož se válka nevyvíjela úplně podle amerických představ, tak do ní bylo nakonec postupně kromě výše změněných zataženo dalších několik desítek států, včetně České republiky. A to už je dámy a pánové, ansá byl větší, než kdyby česká filharmonie spadla do stroje na klonování. Zkrátka dobře, až sám bude nějaký amík vychloubat, jak sami dotáhli válku v Afganistánu, tak mu připomeňte, že bez celé hordy spojenců by byli v prdeli jak baťa s dřevákem. Nicméně, pokud se ptáte, co mělo tohle afgánské cvičení být zač, tak to si tu musíme udělat takový malý výlet do minulosti. Nebudete potřebovat ani modrou budku, ani hranatý divno auto, budeme cestovat jen rétoricky. Afganistán je místo, kde se z dveře dveře netrhnou a kde si vylámal zuby kde kdo. Není ale pravda, že by šlo o nedobytnou zemi. Úspěchy tu v historii slavili třeba takový Alexandr Veliký, Mongolové anebo Tamerlán. Nutno je konstatovat především, protože to tam protáhli mlínkem na maso. Ovšem no pozdější velká impéria tu slavila asi takové úspěchy jako pražská Sparta ve fotbalové lize. Tusun? Na Afganistán dojel kde kdo. Mospanská říše, Indické říše, Perzie a dokonce i britské imperium ve třech válkách. No právě v konfliktu s Británií se Afgáncům náramně osvědčila taktika, že když nezvítězí v konvenčním boji, tak se přejde do partizánského odboje. Právě tohle stalo vítězství jak Brity, tak později Sověty. Sovětský svaz válčil v Afganistánu mezi lety 1979 a 1989 a pro celou oblast to byla... No, to byla dostná dost léta. Několik milionů lidí uprchlo do okolních zemí a sta 000 civilistů bylo zabito i protože Sověti vedli válku ostřeji, než jak ostré by bylo kuře vindalů podávané s bohatou přílohou žiletek. Sovětské silhání v Afganistanu bývá občas označováno jako sovětský Větnam a skutečně tam člověk nějaký ty paralely může najít. Jak Sověti, tak Američané nedokázali účinně bojovat proti partizánským silám, které byly podporovány jejich globálním rivalem. Nutno říct, že americká podpora Mujahedinů v Afganistánu byla o dost efektivnější než sovětská podpora komunistů ve Větnamu. Amerika zajistila partizánům potravinovou i technickou pomoc a moderní zbraně, jako FIM-92 Stinger nebo Honeybee SAM-81. Huh? Stinger byla ultraefektivní zbraní proti sovětské letecké podpoře a byly to právě překvapiv... ...překvapivě vysoké materiální lidské státy, které Sověty nakonec nutily se stáhnout. Co to dneska se mnou je? Kuriozní je, že socialisticky orientované hospodářství Sovětského svazu přivedla válka z na Buben a neúspěch celé operace se udává jako jeden z hlavních důvodů rozpadu Sovětského svazu. Tuhle historii vám vykládám, protože jsou v ní skryty kořeny toho, co se v Afganistanu děje teď. Po skončení války postupně zmizel americký zájem o Mujahediny a zdejší jednota se rozsypala na malé frakce skoro jako kdyby Afganistán dostal lepru. Tyhle frakce mezi sebou válčily až do roku 1996, kdy se ta nejsilnějších z nich, Taliban, ujala moci. No a tím vznikl tzv. islámský emirát Afganistán, který až na kmenová území, která tvořila už jednou zmíněnou severní alianci, ovládal skoro celou zemi. Tohle trvalo až do roku 2001, kdy v rámci americké války proti teroru došlo na operaci Trvalá svoboda, při které byla vláda Talibanu ukončena. USA do Afganistánu vpadly pod záminkou neochoty Talibanu vydat Usámu bin Ládina a skutečnosti, že se v Afganistánu nacházely výcvikové tábory al kaidi hmm. A ta invaze se docela povedla. No taky žádné div, když se jí účastnili státy, které mají s invazemi bohaté zkušenosti. USA, Británie, Kanada z Normandie, Německo z Francie, Austrálie. No tam má zkušenost s invazními druhy, že jo? No, ona ta invaze vypadala fakt dobře. Podpořili je místní kmeny, podařilo se vybudovat i afgánskou armádu a Talibánu natrhli půl měsíc. No, problém byl ten, že Taliban se zachoval podle hesla Zvítě železný turbana, tak se zase stáhli do partizánského způsobu boje, čímž Americe způsobili tolik vrásek, že kdyby byla člověk, tak by její obličej vypadal jako tahací harmonika. Což vedlo k tomu, že. No. Vedlo to prostě k tomu, co všichni tošíte. A sice, že musela přispěchat na pomoc celá horda spojenců, včetně naší maličkosti. A i tak se válka táhne až po dnešní časy. Situaci totiž komplikuje i fakt, že proti nám kromě Talibánu stojí i al kaida nebo třeba islámské hnutí východního Turkmenistánu a na talíři jsou takové zrhlosti jako sebevažedné útoky a zrady ze strany členů afgánské armády. Teroristickým grupám se totiž samotnou podaří navrbovat i někoho z druhé strany a Bohužel na takové výtečníky doplatili i naši vojáci v jednom případě. Nicméně snaha Talibanů uzavřít mír je dost velký skok vpřed. Je docela možné, že je to z jejich stan jen zdržovací taktika, aby se v míru mohli přeskupit a začít vést boje znova. Ale na druhou stranu i Taliban je tohleto válku dost vyčerpaný a, mnohé... a mnohým velitelům už nepřipadá snaha dosáhnout 72 panen v islámském ráji jako dobrá odměna. Taky když vás odpalí americká bomba a váš Versailles zůstane ležet někde v jeskyni, tak se z takového ráje velmi, velmi rychle stane peklo plné frustrace není moc pravděpodobné, že by došlo na scénář Větnam, protože, jak už jsem říkal, i díky zahraničním spojencům tu mají spojené státy mnohem větší high ground. A nakonec bývá ještě říct, že Donald Trump má v plánu osobně mírovou smlouvu podepsat a pochopitelně, že mu tohle nahraje politické body do letošních prezidentských voleb. Někteří Trumpovi odpůrci na základě toho tvrdí, že je to všechno jen les Talibanu, jak udržet Trumpa u moci, protože se jim hodí mít ho v Bílém domě. No. Teda, nevěřím, že to říkám, ale tady se té chodící reklamy na samoopalovací krém musím zastat. Taliban opravdu nepotřebuje mít v Bílém domě takhle impulzivního člověka. Byl to právě Donald Trump, který v dubnu 2017 nechal na pozice islámského státu v Afganistánu hodit GBU pomlčka 43 B Massive Ardence Arblest. Zkráceně Moab, teď známu jako Mother of All Bombs. Je to taková rostomilá hračka, která je považována za nejsilnější nenukleární bombu ve výzbroji Spojených států. Tedy jako by Trump řekl, hele Taliba, neserte mě, nebo jste další na řadě. A upřímně, jako islamista fakt nechcete, aby na vaší jeskyni přistalo něco, co vypadá jako Robertek pro zlobrině. Nebo pro Gwyneth Paltrow. Teda ne, že by ona měla tak velkou jeskyni, Ona je píče tak nějak obecně. Každopádně výsledkem této mírové smlouvy bude buď opravdu klid zbraní, nebo aspoň pauza před dalším bordelem. A není konec. Ne, fakt. Afganistán by si konec bojů zasloužil. Vždyť, tam, vždyť je tam víc vystřílené munice než písku.